That way. Myslíš na to někdy? Na podvádění? Ne. Já jo. Kdybych ti třeba říkala, že mi jako nevadí, aby si prcal jiný holky, jak to budeš dělat. Kdybys mi řekla, že ti to nevadí, tak bych to asi dělal. Na swingers party. Prostě, když se mi líbí nějaká holka, řeknu Vandi, já myslím, že je krásná. Já bych to s ní rád zkusil. Šokuje tě to? Petře, já myslím, že tobě by se to líbilo. Já myslím, že asi ani ne. No tak dobrý, tak jak se líbí tobě? Tamhle ten, co kouří venku. Tak za ním běž, ne? Tak já půjdu. Ta svoboda je něco uchvatného. Já jsem tě nikdy takhle neviděl, ty jsi to hrozně užívala. Ona za chvilku přijde. Dá si něco? Měl bys si uvědomit, s čím jste do toho šli. Abyste si užili, ne? A rozhodli jsme se pro polyamorii. Rád bych, abyste věděli, že o vás uvažujeme jako o dalším. Říkáme tomu heroin. Čím víc jí to teď budeš odpírat, tím víc to bude chtít dělat. Ty bys to chtěl dělat znova?